Takže je třeba vědět, kolik máš šňůr, to je základ. Dobrý padáky jsou číslovaný, tohle je dobře, dobrý padák je číslovaný, je to odměšný padák. První, co je, že by měl aspoň 2 dní vyset někdy. Odevřu si, povolím si středovou šňůru tak, abych srovnal koncový úvazky vrchlíku do jedné roviny. Pak si tu středovou šňůru utáhnu. A zhruba v těch místech, kde je ta středová šňůra, si ten padák nebo pomocník, nebo si ho přivážu k pevný překážce. Tak. Vezmu si celý padák. Pokud jsou číslovaný, tak si najdu si první šňůru. Už to není vidět tady vůbec. No a když číslovaný nejsou, jaký poznám? Když číslovaný nejsou, tady mám jedničku někdy. Když číslovaný nejsou, musím si to rozdělit podle toho, jak je to uvázaný v tom vrchlíku, ale nebývá pravidlem, že to je uvázaný dobře. Takže první šňůru si nechám, vezmu si všechny ostatní šňůry. Je dobrý, když se takhle k tomu postavím. Chytím si první šňůru a sklad v polovině mezi první a poslední šňůrou zvednu do vzduchu, srovnám si uzlíky do roviny a přehodím. Totež udělám u celé poloviny padáku. Kontrolu, kolik jsem jich dal. Takže tady je jich 11 jich dáváš, jo? Je 8, 16 jich máš. 16 máš, no? Takže jsem teď jako někde na 15. Takže jsem si to celý takhle srovnal. Mám jednu polovinu, přehodím si ji na druhou stranu. Máš 22, takže všechno, ne, musíte 11. To je jedno. Tam se, že jich 16. 21 to je, jo? 22. Takže ještě přihodíme. Ale to se pak dá rozdělit, jo? To je úplně jedno, jo? Teď to dělám z toho důvodu, aby jsem se nedostal k té středové šňůře a nezačal se mi motat. Přehodím si to. To samé vždycky do půlky, hodím na druhou stranu. Do půlky. A v tom posledním skladu mi zůstala středová šňůra. No, v tom posledním skladu. Teď si to celý takhle pěkně furt držím na knutky ty šňůry. Pěkně si to porovnám. A takovým houpnutím si ten padák položím. Šňůra zůstala v prvním skladu. To mi dalo do kapsy. A polovinu, kolik jsme chtěli říct? 22? 22. Takže polovinu 11, která hodím 1, 2, Máš to? Můžeme to vždycky porovnat. 11. Tak. První šňůru, která je nahoře, si přiřadím k té polovině
té polovině vrchlíku, která je nalevo, poslední šňůru, která je dole, si přiřadím k té druhé straně. Tak, aby jsem si rozdělil ty šňůry Na poloviny. zhruba na polovinu. To tady mám teď trošku takhle, tak jo. Tak, takhle. Pokud je to dobře uvázaný, ono by mi to tady mělo ukázat samo. Tady se může stát, že to není, jo, ale celkem je jedno. Přehodím si je takhle na druhou stranu. Je provoz. Ho opravím. Jo, tam byl provoz. Takže jsem ho opravil. Natáhnu si ty šňůry zhruba asi takhle. Srovnám a teď zakleknu si ten střed. Pěkně si vytáhnu jeden ten sklad po druhém. A tu středovou šňůru si zasanu někde víc doprostřed. Jo? Totež ty jedné třetině vrchlíku, kde se to zatahuje, jsou pomocný poutka, který se dá použít, když to balím sám. Pokud balím sám a nemám pomocníka, tak si tudy protáhnu pomocnou balící šňůru. Pokud mám pomocníka, je lepší, když mi to podrží rukou. V těchto těch místech si zase najdu ten první sklad a porovnám si to. Tak, aby teoreticky ty poutka byly po obvodu. Ono to úplně nikdy přesný není, ale pokud tam ty poutka nejsou, tak je pro mě směrodatná ta šňůra, která vlastně vede tady po vršku. Tak, to je tato polovina, to samý udělám tady. Tak. Srovnám si všechny šňůry. Podle počtu šňůr se buď skládá, když je to 24 šňůr, anebo těch 22, podle té celkové šířky toho padáku se skládá na půl, vytvoří se náběrová kapsa a pak se skládá znovu. Tady v tomto případě to uděláme jinak, protože ten padák je v tomto případě to uděláme tak, že půjdeme s celým tím padákem na třetinu. Můžeme klidně podhrnout trošku. Tak, teď když to tady někdo podrží, jo, tak. Skládám ho hodně na úzko, on se malinko rozjede, záleží podle kontejneru, já jsem se díval, jak chce to na šířku toho kontejneru. Tak, teď si to tady odvážu. Nenechám tam tu karabinu. Zakleknu si ho a pomocník mi začne vtahovat vrchlík. Pokud mám pomocnou šňůru tady, tak nepotřebuji zaklekávat. Můžeš. Začne stahovat středovou šňůru. Já nedovolím tomu padáku, aby se rozjel.
Jo, neustále ho držím. Tak. Já tam skoro radši tu pamatuju šťůru, radši ji nedávat. No, ta pomocná škoda se potom musí hlavně poctivě vyndat, jo? Tak, teď jsme si to tady urovnali. Můžeme mu malinko povolit toho skladu. Když ho vezmu v těchto skladech, tak by ta šířka měla být zhruba toho baráku stejně tak široká, jo? Aby se to tam moc nemotlalo. Dílka kontejneru to je tak nějak už daná, to je čtverec, takže zhruba na šířku těch dvou paní. No, takže si dám tady demo malíček. Chytím si to v těch místech, kde to mám složené, aby se mi to nerozjelo, tady je to zabalený. Zase si určím asi tu polovinu. Tak. To já pošlu Oldovi a on to tam dá. To víš, že to dáme na web. Tady není pomocník, tak se nám to malinko rozjelo, ale ono, když to děláš sám, tak On tam stejně... je pomocník, ale stojí za prd, víš. Ono, když by to člověk dělal sám, tak je dobrý mít na to nějaký pytlík s pískem. Tak, podej mi ten kontejner. Tak, gumou dopředu. Si uložím, pokud je to kontejner, který je šitý jako do kaslíku, tak si to takhle dám. Pomocnou šňůru. A zatím není třeba. Tak. Pomocník mi to podrží, pokud ho mám, když to děláš sám, tak mít ciglu nebo něco takového. Tak. Zhruba zase znova si to takhle celý projedeme. Teď jsme ještě našli jeden provoz, jo, tak to ho spravíme. No, ty šnury musí být naprosto volně. Nesmí být překřížený. Jo, tyhle ty gumičky jsou poměrně volný dost, jo. Bylo by to nějaký menší, si najdeme. Neměly by být malý. Ale nejlepší jsou tyhle ty, které jsou úplně celé hrozně dobře natahovat, jo. Jo. Tak, necháme si zhruba ten sklad, který mi přijde takhle nahoru. Tak si asi necháme tady. A na šířku zase toho kontejneru si celý ten svazek. To je vlastně na šířku toho kontejneru, jo? Tak, to je zhruba na šířku toho kontejneru. Posichrujeme to těma myčkama. Spíš jenom, aby jsme teď to měli přehled, jo? No, když by tam ty gumičky nebyly, zřejmě by se asi nic nestalo, ale měli bychom v tom chaos při tom ukládání. Pokud nám vyjede, tak
Se ji začíná bokem a tady začíná těma gumičkama. No a to by vlastně byly dvě. Hodí po mízítku. To nemožná nic zmínit. Těch posledních 50 cm zhruba nebo 40 cm si takhle necháme volných. Ještě vyjelo. To je, jak je ta volná gumička. Tak, to si necháme volně. Srovnáme si to tak, jak jdou za sebou, tak je uchopíme, položíme na ten vrchlík. A tak, jak jsme je skládali. S tím, že těch posledních 40-50 cm necháme takhle rohem ven. Tak, takhle je to připravené na zabalení. Vezmeme si ponosnou šňůru jakoukoliv. Protáme nejdřív gumičkou. Vždycky to jde takhle postupně. Zpravidla jo. Takže ne dokola jenom ty 3 strany. No. Ono tady už zase záleží na konstrukci toho kontejneru. No, tím jsou vlastně teďko takhle tyhle dvě přes sebe. Tenhle poslední to uzavře. Dáváme bacha na ty šňůry, aby jsme je tam nějak moc nezramovali. Tak, vydáme si prvostnou šňůru. Stavneme si to ještě tak, aby ty oka byly na sobě všechny. No. Chytneme si celý svazek a celý svazek vtáhneme, takže polistíme vlastně ten padák. Teď už nezbývá nic než pečlivě Porovnat. Jinak v žádném případě se nesmí provlíct, jak jsem to měl já po první zabalení, tohle skrz gumičku. tak. Nefunkční. No, to je nefunkční. Tohle tam nesmí. Ten padák po zabalení No, to udělej. by neměl jít zvednout ze země. Ty gumičky se musí vyvlíct. No, váha toho padáku musí vyvlíct celý ten svazek. Kdyby si ho nadzvedl, znamená to, že tahle gumička je moc utažená a je třeba buď to porovnat, nebo ji vyměnit, nebo zjistit příčinu. No. Tady vlastně ten poslední necháváme takhle zastrčený pod celý se to uloží do kontejneru tak, aby rukojeť byla nahoře, takže když to odhazuju, tak vlastně odhazuju kontejner a vyvlíkám šňůry za sebou. Kdyby to bylo v kontejneru uložený nějakým způsobem obráceně a stalo se, že to vyhodím a ten záložák se roztočí, tak se může stát, že si nabalí první smyčku. No, proto vždycky je uložený klikou nahoru, pokud je to kontejner čelní, jo? Pokud je to potom ten kontejner, že to vytahuješ do strany, on se srovná, když je to nějaký pod sedačkou. Když je to na břiše, tak tam je to úplně bezideální, protože ho máš takhle na břiše a takhle ho